Andar. Právě jsem dostal novou várku, z čeho budou sound mixy a z tohohle všeho budou v průběhu doby, řekl bych, až skoro stovky sound mixů. Tak jenom tak namátkou, tady třeba je Beyoncé. A Tokyo Hotel. Ježkovi boč. Většinou. Jsou to starší věci, je tady Bangor a Rytmusový, ještě. Pharrell Williams. To neznam. DJ Witch, Golden Touch. Myslám, Biotech. 50 Cent, Massacre. Massacre? The Massacre se jmenuje. Oh shit. Eminem, Curtain Call. Ty vole, hlavně jsem to chtěl. Encore od Eminema. D12, D12 World. To mi tu tak chceš jenom naskladat na tu ruku, to mi asi spadne. No tak dále. Netskill. Bravo hity 98. Divokej západ. Divokej západ. Plzeň tohle nevím, co je. Eminem Singles a spousta dalších a dalších věcí, takže je rozhodně na co se těšit, zůstaňte nádění. Čau, čau. No zdar. Kabrňáci. Kabrňáci. To jsou paradoxy.